Ahoj, a vítam vás u ďalšieho pokračovania ze série Honzikovy cesty. Mapy, polipsy a obce Koníkovice. Posunul som sa kousek dál, no kousek dál. Samozrejme, opäť som tady strávil hromadu času, jenže to tak nevypadá. Dodělal sa mi se. Počkat, možná sem je nepozbíral, vidíte to? Jo, mám tady dokončeno několik hnojení. Takže poďme pozbírat. Pozbírej. Dohromady. Hodně. Jo, mám dokončeno hnojení, nechal som to schválne. Ale bál som sa, aby to nezmyslelo, no to nikdy prostě se glične a ty brigády splněny vám zmizí a máte po nich prd. Každopádně dělal jsem ty brigády, dělal jsem uklid, poklizení, prodej, blá, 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 prostě klasika. Dneska mě čeká ještě ten prodej masa. Speciál, možná to udělám spolu, možná ne. A já jsem si zapomněl sadit brýle, takže já to prd teďka vidím. Nejde to lepší. Každopádně. Ukážem si, co se tady dělo a nedělo. Já mám za sebou hnojení. Mám, ale nejspíš ho nevyužiju. Já chci totiž zkusit jednu věc. A to postarat se o chmelnici. A to močkou. My už jsme to sice jednou močkou dělali. Jsem škrabe mrška. Dělali jednou močkou, ale dej, kde bychom ji mohli využít. Nešlo to použít na louku. Tak by mě zajímalo, když jsme to naposledy dělali močkou, pak jsme to přivápnili, jestli to vezme. Protože se tam změnil typ úrody, jo, mezi tím. Takže buď to uděláme tady tím tuhým hnojivem, nebo ne. Tady zajímavost, vyklizel jsem tu jámu, nešlo to na 100%. Ještě mi tady někde zbyly nějaký drbky. Tady toto, prostě to nejde pozbírat, nevím, co to je. Toto hnědý, to by měl být kompost asi, nebo já nevím. To nejde nabrat do lžíce. Tak to tam zbylo. Každopádně jsem nevěděl, nebo mi to nedošlo, že toto je taky mrva. Jo, mrva. 7300. Ona, jak tady se nasypete, tak se to změní na mrvu. Tak jsem zkoušel do šufanu a fakt tam jde. Kdybych to udělal následovně, že místo tohohle, té mrvy používám na pole a nechtěl bych jet bio, tak bych tu mrvu naházel tam, udělal z toho kompost, prodal kompost za hodně dobrý prachy, koupil si trochu hnojiva a šel hnojit. Za prvé bych to měl rychleji pak pohnojený, za druhé měl bych za to ještě peníze, nemusel bych za to hnojivo platit. Dá se, možná pro vás tady teď chcete rychleji vydělávat tímto způsobem, fakt dost ušetřit, si to jen tady mám za milion kompostu a hnojení je to třeba za 100 000, takže bych byl 900 v plusu a měl bych stejný výnos. Takže to je jenom tak. Další věc, tam se zastavíme za chvíli, nebo zastavíme za chvíli. Já tady odložím tady to rozmetadlo. Když tak se pro něj právě vrátíme, zase si ho proto sebou. Připojíme tady hovnocuc. No to není hovnocuc, to je rozmetadlo. Močky nebo hovnocuc je něco ničího, že jo. To je auto, který odváží močku od domů, které nemají tva kanalizaci a mají jenom řekněme žumpu. No jo, já mám hnojivo ještě šufanu, protože jsem počítal, že spotřebuju hnojiva víc, tak jsem si takticky vzal i do šufanu, pak to musím nasypat do toho rozmetadla. Zkoušel jsem to rozmetadlem, to jde právě ten kompost nebo ten ta chmelnice, ale nevím, jestli to půjde tou močkou. Šlo to poprvé, možná to bude po druhé. Protože vlastně buď tam musí být střídání těch hnojiv, ale to si myslím během jedné fáze, ale při více fázích růstu to může být i po sobě. Jenže já nevím, jak se tady počítá ten chmel. Já jsem si každopádně vypl ničení plodin, protože bych to zničil už jenom to, že ten šufan v předku má větší damage, nebo vlastně, jak bych to řekl teďka, no, nespomenu si. No, že záběr má větší, než je samotná radlice, proto to nechci riskovat. Jako měl by tam teoreticky vlíst, pokud nevlezem, tak prostě jakože jo. Jak to chceme zkusit? Hele, jde to. Jde to. A vychází to úplně krásně. Takže pojďme takhle.
Uděláme si nahlaďáček. Jo, samozřejmě, já bych tady nevěl ani s tím rozmetadlem, já bych to okamžitě rozjezdil tím traktorem, takže buďte schovývaví, že sice jedu tím porostem, ale já bych to zničil tak, jak tak. Je to krásně vychází. Já právě jsem přemýšlel, jak kdyby jsme využili jinde než na ty louky tu močku. A napadlo mi tohle. Což si myslím, že je úplně peckový právě využití. Akorát to trošičku tančí, ten traktor. Možná by to chtělo trošičku zpomalit z těch kopců dolů. Tak, nádhera. Takže my víme, že tady to máme, tady potřebujeme. Takže najdem až sem. Já si myslím, že by mělo být cajku. Ten řádek je možná dokonce širší. Jo, tady už lezu nádherně. Jo, s tím rozmetlé na močku. Každopádně další věc je ta, my jsme tady měli výnos nějakých 85-86 tisíc. Jestli tyhle práce jsou k něčemu dobré, uvidíme na konci, až budeme sklízet. Máme povápněno, máme teďka po druhé pohnojeno, takže teoreticky ještě třetí fáze hnojení může být. A suzida, jestli se to nějakým způsobem změní. Tady opatrně, nebo mi to rozhodí z toho kopce. Vychází to zase až tam, jasný, paráda. To vychází krásně, tady to vychází krásně. Já udělám tři řádky a pojedu, nebo tři otočky a pojedu zpátky nabrat. Máme tu tenhle řádek, takže tady do toho širokého, takže tady už to vychází nádherně. Jo, to je jenom ten první řádek. Olala. No, nebudu to hratit. Tam už to tak pěkně nezasahuje. Sakra, tanec, tanec. Strašně jak do pole, ale neskutečně křivý prostě tady. To nebylo vyhlazený, tak to na tom lítá ten traktor. Šílenost. No a dál se půjdeme ještě podívat na jednu věc, kterou jsme řešili minule. Takže jak teďka vyjedeme z tohohle řádku. Pojďme pryč. Jako teoreticky by to mohlo stačit to pohnojení, jo, pod tím chmelem. Uvidíme, jak to tady bere. Bere to v fázi hnojení? Zaklubilo to se ti? 40, to se mi... Mám sice svoje osivo, ale... Asi by se mi to nevyplatilo. Jo, vidíte, druhá fáze, tady dokonce třetí, a tady bude taky třetí, protože tam jsem testoval umělé hnojivo. Tak, každopádně, tohle bychom měli, zajedeme teda pro další močku, ale než tam pojedeme, tak zajedeme k sušárce. Já jsem udělal jednu chybu, já jsem pak portnu. Já jsem to chtěl udělat na začátku, běžel jsem tam, pak jsem se zasekl. Jde ohledně chleba, aby se nám vyráběl, takže zkontroluji si jenom, jestli si mi vyrábí chleba, jestli ho mám dostatečně naplněn palivem. Ty vole, tady to je šílený. Některý ty auta. Nevím, jestli tam při té editaci tras nejde udělat plynulý oblouk, nebo jestli to prostě to auto musí skočit do pravého úhlu. Nevím. Když tady plynule, no, tak to nebylo moc plynulý. Jo, něco, když trasujete course play, teda auto drive, tak. Jo, tady, zajdeme do té sušárky. A nebo to vezmeme zpátky přes farmu. No, to je zase zajíčka jako prase. Ale jo, vezmu to zpátky přes farmu. A zkontrolujeme chleba. No, já potřebuji teďka pohnout časem, že jo. Chci ukázat jednu věc. Minule nám neubýval vůbec chmelové šišky. Teďka vyberu teda samozřejmě tady hotové pytle.
Náš je bokem, ty máš 250 litrů. A na 250 litrů jsme spotřebovali asi 10 litrů šišek nebo chmele, což mi přijde neskutečná blbost. Nyní máme 404 a vlevo máte 500. Zkusíme to posunout malinko dál. Tak. Přibylo vlastně 167 a 404 je zhruba taky těch 300, 230, no jo, je to přesně ten poměr, co se usuší chmel, to zmiznou chvala mé šišky. Chvilku jsem si s tím hrál, protože jsem nevěděl přesně, který input nebo input, output to je, tak jsem tam chviličku měnil ty hodnoty, nakonec se mi, myslím, podařilo tohle nastavit tak, že to teďka bere 1:1 a mohl jsem odsypat ten chmel, takže my bychom mohli teoreticky pak i pro další chmel zajet. Teď už to mizí krásně, takže já jsem spokojen. To se vám chtěl ukázat, abyste viděli, že jsem o tom mluvil, ale ne, že jsem jenom mluvil, ale dokonce jsem to zukonal nebo udělal, ne, jenom nasliboval, že by to mohlo udělat. Nejhorší je, že když to zapnou, tu hru trvá dlouho přes počet modu. Takže hold by to trvalo nějakou hodinku. Ale myslím si, že na třetí pokus jsem to trefil. No teď teda už čas nemusíme posouvat, tím pádem chleba neřešíme. Když tak můžeme na konci klidně ještě pro chmel zajet. Já už to vezmu tadyma k těm prasátkům. Byť je to jedno, cesta tu nebude, ale je to naše louka. Je jaro, nebo dokonce zima. Mělo by to být zamrzlý, tím pádem by se jim nestalo. Nabereme další várku. Tak se tady akorát stavím pro to rozmetadlo. Tak a pojďte se dívat tu ručičku. Tady jak bude stoupat, vidíte. Pěkně to funguje ten mod. Dobrá, dobrá, takže já se tady otočím někde. Před naší garáži. Na kombajn, který tam nebyl, to vůbec ustáje, ale já ho tam možná přestěhuji, jak budu mít chvilku čas. A nebo víte co, dneska toho není tolik na práci, pojďme ten kombajn tam nastavit, nastěhovat. A je nám tady tak jenom tak smutně nestojí. Kombajn. Jedem. Dáme vlastně sběrák na seno, jasně, ten tam je. Akorát nevím, kde parku, kde jsem ho parkoval, tady myslím, že. Tak, víc za roh. Abych se dostal k těm lištám na sečení trávy. Tak, traktor je prostě, traktor, kombajn je pod střechou, můžeme být všichni spokojení. A jdeme dál hnojit. Jaj, trošku mi to tančí. Dohoděláme tu chmelnici, teoreticky, budeme tady, tak bychom mohli vletět ještě s jedněma prasatama a odvíct maso. Já si myslím, že maso už tam bude komplet vyrobeno a teoreticky zajet pro další chmel, protože to jsou dekrativní náplně, které když neudělám teď, tak je neudělám nikdy. A jelikož jsem si upravil tu spotřebu chmele, tak si myslím, že tu další vlečku jsme schopni vyrobit přes noc, jo. Hodina zhruba je těch 2500, ne, 8x250, což je 2000 litrů, takže za nějakých 12 hodin a i víc, vlastně máme tři odpoledne, 15 hodin, no tak si to spočítej, kolik to je,
To je 30 tisíc. Vlečka má 15 a půl, takže není problém to zlikvidovat, když to tam nechám přes noc a budu jenom odsypávat. Tak, nevím proč jdu tu dma, ale už se stalo, takže najdem každopádně tady. Obsa Isa. Jeden řádek. Tyjo, tyko bych měl jet, ale... Teď bych měl jet, jeden a půl, jeden a půl. Ty brďo, vynde mi to. Když pojedu až tu dma. Pojedu už tady. Tam širší dát. Fláknu to doprava. Jo, vyjde to. Jo, vychází to pěkně. Tak to nechme tu, ten kousek vynechaný vápna mě vůbec netrápí. Samozřejmě zas. Nemělo by to brát jako v komplet pole, mělo by to brát vyloženě v těch řádkách jako políčka. Podle mě, to měl být každý řádek by měl být jakoby zvlášť pole. Takže to někde není, tady prostě, tak to není pole, tím pádem by to nemělo mít vliv na to, jestli to je pohnojený nebo není. Ale víte, jak to je. Škoda, že ten, kdo mi kdysi psal, že někdo má nějaký mod na sázení chmele, že mi to neposlal odkaz na Discord, do mailu, kamkoliv. Mohli jsme si to pole zorat, mohli jsme tady zasadit teoreticky nový chmel, tak, aby nám to sedělo. Ale tak to už se nedá nic dělat. Máme to jak to máme. Teďka to vezmeme tady do toho řádku. Budeme věřit, že to vyjde. Jo, vychází to. Vychází to, mělo by to vycházet. Jedna, dva. A... bude konec a močka by nám taky měla být. Takže užitečná spotřeba močky, když minule nám to nevyšlo na té loce. Opět takový omyl, ale jak říkám, nechci tady testovat všechno dopředu dvakrát, třikrát, pak zjistíte, že tam něco přidáte a to nefunguje. Hele, teď každý se mýlí a nikomu se taky občas něco nepodaří, takže to neřeším a je mi to jedno. Tak tady by to mělo být teda třetí fáze, tady jsem testoval to umělé hnojivo, jak jste viděli, a fungovalo to. Tak, tady máme řádek, takže tady to klidně můžu vzat krajem. A je to vyřešené. Jo, močka ubývá. Hlavně netrefit sloupek Pražákovi. A jsi nám krásně vlezli. A uvidíme. Nevím, čím se přesně, nebo nevím vůbec, čím se hnojí chmelnice, jestli se to vůbec nějak hnojí, jestli se tam může dávat močka, nebo nemůže, nebo se to udělá čistě umělým hnojivem, protože to není pro zvířata, takže by to vyloženě bio, nemuselo být, je to přece jenom na pivo. Takže jestli se to může dělat močkou, nebo jestli se to dělá umělým, kdo to ví, klidně mi to napište, já budu jenom rád. Já to sice zapomenu, ale budu moc třeba machrovat, když si vzpomenu. Kdyby si třeba chtěl jednou koupit družstvo, víte jak to je. Tady nám to vyšlo krásně, tady nám to vyšlo krásně. A tady kde si nám to vyšlo přesně. Dobrá, takže jdem to odpojit, odvezeme tohle, ne, a pojedeme prodat ty prasátka. Extra prodej, extra prachy. Potřebujeme nějaký 3 miliony 200 tisíc. Což je cíl, neříkám téhle sezóny, ale mohl by to být, já bych chtěl i ten pivovar už. Přece jenom už tady není co nového ukazovat a dalších 30 dílů dokola, jak jenom sklízím. Možná to chce změnit mapu, ale pivovar to je prostě priorita. To musí být. Teďka nás čeká teda koupit. Zapte mě, já jsem vzpomněl. Sladovnu, už jsem si vzpomněl, nezabíjejte mě. Všechno je v pořádku. Sladovnu a pak už jen teda pivovar. Já už jsem říkal, že nebudu kupovat na pilu a nábytkárnu, nebo co to je na výrobu palet. To je už fakt za mě až moc. To... A když vyděláme, můžeme to dodatečně koupit, jsem říkal, a dát si někdy nějaký speciální díl nebo streamek.
ohledně toho výroby, ohledně té výroby palet, ale nebudou z toho už vyloženě epizody. Tak. Močka doplnit 78 tisíc, ne, takhle. Jak se vystupuje? Cčkem, ne, Cčkem, ne. Ečkem. Pojme, vezmeme rovnou vozík na prasátka. Myslím, že by to měly být nadváhové. A my potřebujeme se jich zbavovat. A potřebujeme teda penízky hlavně, že jo. Děláme teda jednu prodejku, nebo jeden vývoz prasat a jeden prodej masa. Jsou další prachy dneska. Tak, když se podíváme, zase se tady dlouho nebyli se mnou podívat, tak aspoň vidíte, co máme váhy. Takže tady máme nějaký 130, 139, ty půjdeš a ty taky půjdeš požník Turkovi. Fatále je to, pojďme, máme to naložený, máme. Naše taková hranice je stanovená 120 kg a cena 120 kg prodáváme na jatka. Takže tady to jsou všechno dambíráky. A hra nepozná, kolik to ve finále váží, prostě bere to jako kus. Proto 120 kg, pro ty, co to vidíte poprvé, nebo jste to třeba tehda neslyšeli, a dívíte se, proč berou zrovna tyhle prasata, a ne jiná. Sorry, jsem rychlejší a mám vzadu prasata, takže mi musíte pustit. Tak, játka Matějka. Tady to vysypem. Belinky jsou připraveny. Protože mám taky pocit, jestli nám ty prasata vůbec vlezou. Jo. Takže vozím, vozím, vozím. A návoz je vyšší než odvoz. Nespotřeba, jo. Vypadá to, že tam vlezli. Pak se přesvědčím, jestli je přítomen hliník. Já se přesvědčím hned. No, máme tu 10. Jsme na půlce. Takže by šlo se o 3 návozy a bylo by to na fulku. Jo, ani výroba teďka nejde, protože mám bedny. Tak a ten extra prodej se fakt vyplatí jedno za čas, už jenom z toho důvodu, že ta spotřeba tam pak není tak velká u těch svíněk. Tak. Nahážím to tam. Je to maso s pravou vůní prasete. Proto je to moje know-how. Vozím to přímo po prasatech, v jejich vůni, tím pádem to pak voní celkově jako prasátko, není ten kus masa. Jo, takže pro upřesně nope. Nope. Tohle. Zajedeme potom na statek. Já tam odstavím teda to rozmetadlo na hnojivo, protože asi jiná brigáda už nebude na hnoji. A pokud ano, tak už to většinou bývá v pozdní fázi růstu a to nevidíte, kde hnojíte, takže to nemá moc význam. Dá se nějaká vojtěžka, brambory, cibule, mrkev, tyhle věci, řepa, se dají hnojit i ve vyšší fázi, ale ječmen, oves, tady ty kraviny, vůbec, to je prostě, jedete na slepáka, sice se mi to vždycky podaří, bez větších problémů, ale je to ty on náročný na oči, musíte se fakt soustředit. Kam jedete, jak jedete a furt hledět, si nesmíte spustit oko. No další penízky, dalších, já nevím, 150 tisíc, jsem bez něj, už jsme na nějak, budeme nějaký koruně na 850 tisících, ale furt je to málo. Nevím, kolik jsme měli za ty brigády, koruně, 350 tisíc. Jako nejvýhodnější biznis, když teda neberu, že jsme ještě museli splatit 3,5 milionu, nebo kolik jsme kupovali ten masokombinát, tak ten masokombinát opravdu je. Ráno tam udělám dvě otočky prasat, bum, a odpoledne odvážím za 150 tisíc materiál.
To na velkým poli ne, nemám, když zasadím a sklizím řepku, jo. A stačí brambory, které tam mám požehnaně, stačí nějaká kapšenice, které máme taky mraky. Když mluvíme o pšenici, nemáme někde akci na nějaké zboží? Pojďme na to kouknout. Mě by zajímal med a vajíčka. Jo, tady už jste viděli tu fázi 1 a teda 2 a 3. Takže úplně v pohodě. Tady je divný, když se mi ukazuje potřebuje povápno, jo. Protože jsem tam asi nechce nepovápnit. To je jedno. Tady jsou naše pole, to. Tohle jsem říkal, že bych možná ještě koupil. Protože, nebo tohle, protože je to takový blízko, jako tady bychom udělali cestu nést. Je to blízko statku, tohle je relativně blízko statku, dá se nám dostat tady od kraviček. Přijeme pole 11, ale nevím, jsou to další peníze, když se podíváme, kolik stojí pole 11. Hodnota 3 miliony 178 tisíc 700 za hektar a 2 miliony za hektar. 3 miliony 200, řekněme. Ale já jsem chtěl letět sem. Akci na med a vejce. Nejsou v kurzu a med není v kurzu. Nedá se nic dělat. Já teda vyběhnu do vlečky, prodáme zbytek. Měli jsme 700 nějaký drobný. Blbě se to tady prodává. Ježíš Maria. To je horší jak Minecraft, jo, když si vypnete, nebo zapnete autojump. Tak, no, říkám 150 tisíc. Vyděláno. Easy peasy. Teď vezmeme kolem Vojtěšky, nebo co to je. Mohlo by být. I když... Jo, to byla asi Vojtěška, to nebude Jatelinka. Si myslím. Já speciální odborník. Plhá se vzhůru. Tak, teď to odpíchneme. Nabereme to do zmetadlo. Jdeme na statek, uděláme chleba, dáme nebo postaráme se o chleba, pokud tam bude problém, aby na to zase nemusel 2-3 hodinky myslet a věnoval bych se čistě zase tomu chmelu, výrobě. Nepotřebuji to ani jak připojovat speciálně, stejně to hned sundám. No, ale co s tím vápnem? Můžu uskladnit, teda osivo, teda hnojivo můžu uskladnit síle. Kdyby to šlo, tak bych si tam pak jenom doplnil. To není špatný plán. A nebo pořídí nějaký zásobník na hnoj. Což by taky nebyl špatný plán. Prostě nám naložit vlečku plnou hnojiva. Ať pak člověk nemusí relativně při nějaké epizodě se zdržovat nakládkou a vykládkou. Mět zásobník na hnojivo a s tam asi odebírat nějaký retro. Proč ne? Jak to tady zaparkujeme, můžeme se klidně podívat. A já to zkusím vysypat. Jako samozřejmě můžu to nechat ještě v šufanu, já ho vyloženě nepotřebuji extra. S tím, že kdyby se objevilo na jar nějaká zakázka, no není, tak bychom prostě to dohnojili. Ale hele, za pokus to stojí, to jsme neskoušeli vlastně nikdy. A nikdy mi to ani nenapadlo. Hele, hnojivo, mět. Jako mohl bych, samozřejmě, mohl bych si ho tam nakonfigurovat, jo. Vepsat jako další komoditu, co by šla uskladňovat a to by bylo hnojivo. Ale dobře, tohle neklaplo. Každopádně vyjďme dovnitř.
Ale zkusit se to má, stromek máme, protože ještě zima. V další epizodě už stromek nebude. A já jdu tady do pekárně se podívat, jak jsme na tom. Výborně, vyrábíme. Tady už dokončuje 3%. Chleba jsme relativně odebrali minulé. Nebo jsem odebral, než jsem, jo, to jsem odbíral asi. Hej, tu už mám bedinky, furt ještě na autě. Tak to je jedna z věcí, kterou jsem teda neudělal. To se omlouvám. Tak, to by mělo být cajku. Tak tam prdneme ten chleba. A jinak je to v pohodě, i když posunu čas, tak tady mám nějakou hodinku. Palivo špatný, ale palivo myslím mi dá jenom. No, dobrý. Tak něco paliva máme. A to máme, to máme, to máme. Jo, chtěl jsem se podívat, jestli nemáme nějakou tu budovu. Sila. Pam, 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 pam. Seník, siláš. Nic. Tohle na co? Taky nic. Granary. Brambory, jasně. Prasečí krmivo, to tady to zvládne. Taky. Tohle na Vojtěšku, to bude studole, jasně. Tady. Aha, nádrž na vápno. Kali. Ale já jsem jde viděl i na siláž. Futr myšra. Jasně. Jo, tohle je tady ze hry přímo ta jáma na výrobu kompostu a siláže. Samozřejmě vy si můžete i koupit za 500 000. Jinak je standardně v tom. Osivo. Silo na osivo. Tak já ho mám. Tohle má na osivo, na vápno, ale nemá to na hnojivo prostě. To je škoda. Ještě se podíváme. Globální společnosti, statky, ohrady, včely, přístřešky různé. Teoreticky tohle, počkej, co to je? Můžete prodat palety s peletami, nevyšší cenu nesypkého materiálu. Já to mám ty stromky, kompostovací jámy, slepice, kurník, bulk. To jsou ty stromky. Aha, dobře, tady hodní nádrž. Ta je pěkná, aby se mi třeba líbila. Hnojivo si můžete koupit, koupit, ale já chci uskládnit. Koupit vápno, benzín, světla. Ne, bohužel žádný mod, tu nemám silo na hnojivo. Pokud by se někdo nudil, klidně se podívejte, jestli něco takového vůbec je. A že bychom ho pořídili. Ale musí to být v retro stylu. Každopádně, pojďme se rovnou portnout, protože jinak bych ten traktor nestáhl, ale chtěl jsem vám to ukázat. Takže ičkem doplním. Bez problému, už doplná. Jo. Mizí to úplně krásně teďka. Jako, za mě tohle je lepší, než aby... Já bych teďka měl spotřebovanou třeba 1000. Já už bych nemusel se vůbec starat o chmel, nemusel bych to řešit. Nic, protože toho chmele bych měl na 100 let, mohl bych dělat pivo do aleluja a nemusel bych už sklízet chmelnici. Proto jsem to upravil. A teďka zajdeme pro další várku chmele. Je to takový trošku, řekl bych, opakovačka, ale... Tady už je to v upravené fázi. Já to stejně udělat musím. A všechno rád za kamerou taky nejde. Bohužel, tady už je to tak ohrány ta série, že tady už nic není, co by vás překvapilo. Samozřejmě ano, sladovna, jako víme sladovnu, ukážeme si, jak funguje sladovna a tím to končí, jo, relativně, tam už pak není co ukazovat, jo, ale stejně tam bude muset občas zajet. Takže ono se ty práce budou hodně opakovat a budou se opakovat teďka těma výrobnama, jo, tady jsem vlastně hnojil tohle pole, to jsem měl na zakázku zrovna. Tam, to ne.
Ne, to jsme dělali v naší chmelnici. Je tam vidět ten pásek bílej? Není. To byla, proč tam je? Okay. Tady to by možná šlo na zakázku. Kdyby to bylo potom možno pohnojit. Všechno pohnojím, co se dá. No ty kráso, ten... Ten mám, myslím, rozbitý předek. Minimálně protuklej. Bacha, sanitka, jedu. Mám přednost, jsem silnější a větší. My jsme tady, tady vlastně. Malej pšik, sakra, málo mi tu trhla plíce. No, naložíme. A, op, sakra, nezatočil, jak kdyby tam nadhopsl. A zatočil jsem kolem, ale jel jsem vrub. Tak, Jirko. Co je, nejsou pod tím? Škoda, že ta grafika tu je, není viditelná, že ten chmel vůbec nevidíme. Už teď. No, tady mohl být taky efekt toho padajícího chmele, ale jsme rádi, že máme vůbec možnost mít tu chmelnici a o ten chmel se postarat. Jinak stále vidím, že jsou mapy, které jsou sice převedeny, ale jsou problémové, anebo celkově si lidi neví rady, jak ty mapy převést. Pak vypadají tak, jak vypadají. Viděl jsem teďka jednu nádhernou, velkou mapu, ale teď to 4K česká mapa. Musel bych se domluvit s autorem a to by si právě něco představil takového 22 na Courseplay a Autodrive. Musel bych se teďka podívat, jak se ta mapa jmenuje. Myslím, že Doxy. Je ZD Doxy. A vypadá úplně famózně. Z toho by byla krásná série, každopádně říkám, nevím, myslím, že to bylo Doxy. No, někde bych to musel dohledat na YouTubeku. Takže něco takového právě bych chtěl hrát, aby to bylo v tomhle starým stylu, jak to je tady v Polipsech, tak tam. No, my každopádně odvezeme chmel, já už tam zůstanu, budu posouvat čas, vyrábět chmel, budu se portovat chlebu, vyrábět chleba. Ještě by mě zajímalo, hele, zaparkujeme, nevím, jsme se dívali na sušené šišky. Jestli to má nějakou hodnotu. Nemusel by to možná být špatný job. A tam právě, kdyby to bylo to, že vám to vůbec nespotřebovává, tak byste tam jenom mohli posouvat čas, brát pytle a vlastně jednou sklidit pole a pak třeba jenom v kuse celý rok prodávat šišky. A určitě byste na tom ten rok vydělali víc, jak oblitávání po polích. Protože tam bylo, já jsem musel zastavit, že tam je nějaká spotřeba za hodinu 2000 spotřeba, nebo výroba 2000 za hodinu, ale spotřeba tam byla pouze 100. Už si to myslím tak nějak vědomuju. Tam to bylo 19krát jinak napsané. Takže já jsem to vlastně tu stovečku připsal taky na 2000 a tím pádem by to teď spotřebovává stejně, jak vyrábí. Prostě bohužel akorát ten problém, ten plac tady měl být větší, tady se nestočíte, jedině couvat, musel by si za tu druhou vlečku. Ano, dalo by se tam couvat, ale já jsem líný, takže já to tam rozsypu. A tímto se rozloučíme. Já vám děkuji, že jste se dívali. Doufám, že se vám líbilo to, že jsem to tady opravil, že to není takový podvod, bych až řekl. A ještě se podíváme na šišky a sušené šišky. Šišky si myslím, že jsou neprodejné, pokud se nepletu, ano.
Šišky jsou neprodejné. Slad je neprodejný. Tím pánem sušené. Vím, že někde jsem viděl kdysi, že šišky se daly prodávat. Ale ještě by to šlo možná vozit do kompostu. Ty šišky. No, nejdou. Nejdou, dokonce ty sušené tady ani nejsou. OK, dobrý. Tak jo, díky za sledování, snad se vám to líbilo. Napište, ohodnoťte, budu rád. Ale každopádně u další pokračování tady z Nazikové cesty se budu těšit. Ahoj.